Čau lidi, mám tady další video, bude to jenom krátký vlog, který vlastně se bude týkat ovladače a příslušenství na Xboxový ovladač. Asi dva týdny, dva týdny, tři týdny dozadu jsem dělal video, kde jsem rozbaloval tento nový ovladač, který jsem si kupoval z limitované edice. A teďka s ním vlastně hodně hraju, hodně ho používám. Kupoval jsem nějaký věci na ovladač teda, takže bych je teďka chtěl ukázat. Tohle všechno mi vlastně dorazilo dorazilo asi během týdne dozadu někdy. Takže to jdeme všechno rozbalit a podíváme se, co tam je. Jsou tam prostě věci na Xboxový ovladač. Bude to veškeré různé příslušenství k ovladači. Já to jdu lidi, rozbalit a pak vám k tomu něco povím. Lidi, koukejte na to. Tak jsem to rozbalil a vlastně můžete koukat Můžete se podívat, co jsem si všechno objednal. Lidi, dohromady to bylo všechno asi jenom za, já nevím, čtyři stovky. Každá ta věc stála třeba 50 korun, 100 korun, některé stály 20 korun. Tady tohle toším, toším stálo nějaké 60 korun. Tady mám zadní kryt, ten stál taky asi 20. Všechno je to hodně levný, je to všechno z Číny, takže nestojí to žádný velký peníze. Jak můžete vidět, ve většině jsem si koupil vlastně kryty na páčky. Já totiž Tady ty svoje kryty už mám docela vošudlaný. Když budete kupovat, tak si dejte pozor, v některé ty kryty proské jako by se vošudlají časem. Některé prostě zůstávají, že jsou proské vykisknutý, že to má vykisknutý nějaký vzoreček, který tam zůstane a nevošudlá se. A některé prostě, když jak mačkáte tu páčku, tak se vám to začne vošudlávat a třeba za půl roku to máte vošudlaný a už to nevypadá tak hezky. Tady třeba byl obrázek uprostřed a už to je jenom úplně modré, je to úplně z toho prostě smazaný, ten obrázek. Tak jsem si lidi koupil několik různých, několik různých věcí, několik různých dalších vložek. Koukejte třeba na tohle, tohle vypadá fakt Ta napsaný Fox, liška, ty jsou hodně pěkný a ono je to vykyškený. On to není jenom obrázek, to je přímo vykyškený, to má prostě takový relief, má to relief v tom. Ty jsou fakt pěkný. Tyhle, nevím přesně, kolik stály tyhle, tyhle byly, myslím, jedny z těch dražších. Tyhle stály možná 50 korun, oba. Koukejte třeba tohle. To vypadá hustě. A jak to jde cejkit? To bude pěkně cejkit na té páčce. Že to je tam vytisklý, má to takový vzoreček. Nebude to klouzat na ty ruce. Koukejte třeba tohle. Tohle je dokonce i ze strany. To vypadá normálně jako kolo od auta. To vypadá jako pneumatika. Má to zase vzoreček. A ze strany to vypadá fakt jak guma. Vypadá to jak guma od auta. Nebo koukejte tohle. Tohle je taky pěkný. Tohle mi přijde, že je to takový vikingský. To je jak nějaká runa. Nějaká vikingská aruna. Vypadá hezky. Hele, ty žlutý, teďka koukám, že by se mi hrozně hodily Ten ovladač je takový žlutý. Tady dám pěkný žlutý a bude to vypadat dobře. Nebo tady mám obyčejný, tyhle jsou neobyčejnější, to jsou jenom takový modrý. Koukejte tohle, tohle vypadá jak duha trošku. A má to tady vykysknutý takový, takový výstupky. Výstupky to má, vlastně jak mám tady, podobný. Aby vám to neklouzalo v té ruce. Tady tohle třeba, tenhle balíček, několika kusů, to stojí třeba 50 korun. A koukejte tohle. Lepka. Hele, možná tady dám. Hele, tohle se mi docela líbí. Tady dám asi to žlutý. A možná vedle dám tu lepku. A nebo tam dám něco jiného. Koukejte tohle. Call of Duty. Tady mám Spidermana. Co je tohle? Assassin's Creed. A nevím, jestli to půjde vidět. Prostě. Assassin's Creed. A mám tady i Godovár, ale ono je to schovaný. Já to zkusím posunout v tom sáčku. Hele, Godovár, to je ten Kratosů symbol. A je to tam zase vykýšený, lidi. Není to, není to vyložený na barvený, že je to tam vykýšený v tom. Má to takový relief a myslím si, že by se to nemělo vůbec smazat, ten nápis. Tady tyhle byly taky jedny z těch dražších. A lidi, tady tohle potom zkusíme nasadit, to je vlastně takový kryt, když si můžete koupit, a nevím jestli jsem to říkal na začátku, všechno je to koupený z AliExpressu, což je vlastně z Číny. Většinou to trvá asi tak dva týdny, než vám to dorazí, někdy, i vy, někdy to může trvat i měsíc. Pokud budete kupovat na, z Číny nějaký zboží, vůbec se nebojte, že vám to za měsíc nedorazí, někdy se prostě stane, že to klidně může trvat klidně i přes měsíc to je ovlivněný strašně moc věcma. Oni to můžou ten balík prostě někde na hranici, někde v nějaký zemi, nebo prostě na celnici to můžou někde zastavit na ten den a bude to tam ten den ležet a oni vám to pošlou prostě Postgate. Musím to zaklepat teda, ale zatím se mi pořádně žádný balík nestrakil. Což mi tak ze 100 balíků, hele, ze 100 balíků se mi strakil možná, já nevím, dva balíky se mi strakily, co mi nedorazili. Hele, koukám, že tady mi dali taky. Tady mi dali taky nějaký kryt. Nějaký zelený. To jsem, to jsem ani nevšiml. Hele, tohle by mělo seget přímo na ten ovladač. Že je to prostě takový gumový kryt. Dáte si to na ten ovladač a ono vám to nebude klouzat. Tady je to třeba na tom ovladač takový hladký. Tady je to hladký. Já to mám ze spodní strany. Tady ty gripy, jak se to drží. Mám vlastně tam takovou kůži na tom. A zbytek je hladký. Když si tam dáte tohle, tak to budete mít všechno takový drsný. Nebude vám to klouzat v ruce. Lidi, já to zkusím rozbalit. Některý nasadíme a uvidíme. A budu za chvilku zase tady. Koukejte na to. Zkus, Zkusil jsem je všechny rozbalit, aby jsme se na to mohli podívat. God of War. Hele, Call of Duty. Ty vypadá pěkně. Ale mi přijdou strašně brutální ty kola docela. Ale všiml jsem si jedné věci, že přijde mi, že jsou trošku menší. Já mám podezření, jestli jsem si nebo špatný. Hele, některý možná budou na nějaký jiný ovladač. Já to vyzkouším, upozorňuju, že je docela lehký se splíst, jo? Protože jsou různé ovladače. Třeba Nintendo Switch, má vlastně ty páčky dost možná o něco menší. Oni mají úplně jiný průměr než Xboxový nebo Playstationový ovladač. Takže třeba kdy, ně, některé, ty, ty, vložky můžou být na, nějaký, na nějakou přenosnou konzoli. Takže se nenechte splíst. Já jsem se třeba spletl, já jsem to tak neřešil, ono je to strašně levný. Takže jsem si říkal 20 korun tam, 20 tady, to je úplně jedno. Já to objednám a podívám se, jak to bude vypadat. Ale určitě si dávejte pozor, abyste neobjednali špatné vložky. Některé můžou být prostě na Nintendo Switch nebo na nějakou přenosnou konzoli, že vám to nebude seget potom na ten Xboxový ovladač. Ale určitě si myslím, že Xboxový ovladač a PlayStationový ovladač mají vlastně úplně stejnou šířku těch páček. Takže Xbox a PlayStation budou mít ty páčky stejný. Vidíte, ty kola vypadají docela brutálně. Jak je to takový vyrobkovaný ze strany. Ale mně se strašně líbí ta liška. Hele, já zkusím nějaký vytáhnout a uvidíme. A jinak můžete koukat na ten můj ovladač, jak se to vlastně změnilo s tím krytem. Ono je to tam takhle nasazený, ta guma. Zajímavostí je, že vlastně ona ta guma má tady takové vroubky. Takže vám to ještě dělá úplně jiný pocit, když to držíte v ruce. Úplně jiný úchyt vám to dělá. Vám tady do toho, takhle do těch vroubku, pěkně zasednou prsty. Pěkně takhle prsty vám tam sednou. A dokonce můžete i sundat vlastně kryt na baterie přes tohle. Já jsem si myslel, že to budu možná muset vytahovat, sundávat, abych tam vlastně dal, abych vyměnil baterky. A vypadá to, že nemusím. Ono to dobře sedí. Docela na se to nasazuje. Na to si dejte pozor, když to budete nasazovat. Blbě se to nasazuje, abyste to prostě moc neurvali. Musíte trošku, trošku zatlačit. Ono je to takový gumový, já jsem se docela bál, abych to prostě neurval. Tady třeba je to takový hodně tenký, Na některých místech je ta guma taková tenká. Když moc zatáhnete, tak to urvete. Tak to opatrně nasazujte. Ale myslím si, že to docela segí, hele. Jako myslel jsem si, že to bude sedět mnohem hůř. A vypadá to docela solidně. Mně přijde, že ten ovladač vypadá teďka úplně jinak. To je prostě nějaký maskovaný zelený ovladač. To vůbec nejde poznat, že je to z Forza Horizon. Tady třeba to vůbec nesedí úplně na milimetr. Tady jde vidět, že mi ten plást malinko zasahuje do toho tlačítka. Ale myslím si, že to není nic hroznýho. Ale možná to mám blbě jenom nasazený. Možná kdybych to ještě posunul, tak se to tam potom usadí. Ale vypadá to docela solidně. Hele lidi, jestli máte ovladač a máte ho třeba vystavený, nechcete, aby se na něj prášilo, ono se to blbě čistí, když je zaprášený, tak si na něj můžete dát takovéhle kryt. Můžete tam koupit různé motivy tady těch krytů. Můžete mít i maskáčovej. Je tam toho hodně, těch různých krytů. A dávejte si pozor, na který ovladač to chcete nasadit. Jestli na Xbox One, Xbox X a podobně. Xbox Series, to jsou teďka různé typy ovladačů. Vlastně teďka z posledního Xboxu ovladač se mnou Xbox Series, to je tady tenhle. Pak máte ještě ovladač, který je podobný a to nemá prostřední tlačítko, to je Xbox S ovladač. A oni mají trošku jiné rozměry. Hele, vypadá to docela solidně. A jinak já jsem si koupil náhradní kryt a zároveň vlastně si to můžete jakoby customizovat trošku, ten ovladač. Já si tady dám třeba červený teďka kryt místo toho bílého. Koukejte, teďka jsem tam vytáhl ten originální kryt a dal jsem si tam červený. Tam pěkně sedí. Kdyby se vám rozbil kryt, můžete si dokonce i kryt koupit na eBay. Nebo na AliExpressu. Ale mám to teďka pěkně customizovaný. Ten ovladač vypadá jak úplně nějaký jiný ovladač. Červená páčka, modrá páčka, červený kryt. Maskáčový vzhled ovladače. Hele, ještě změníme, ještě změníme ty kryty na páčky a bude to vypadat, že má úplně jiný ovladač. Koukejte na to, teďka jsem to přehodil, dal jsem tam tuhle páčku a tohle. A musím říct, že tady ta žlutá není tak pěkná. Ta, to má úplně jiný tvar, to je takový hrozně zakulacený. Tady tahle je třeba v pohodě. Koukám, že to žlutý mi teďka sedí tady s tím symbolem X. -ka. OK, Hele, a ta modrá zase sedí normálně s tím maskáčovým, s tou modrou barvou na tom krytu. To je zajímavý. Hele, tohle se mi ale nelíbí. To je takový hrozně kulatý. A nemá to pořádně žádné výstupky. Je to tam vytíštěný tohle. Decejky, že to má relief, ale. Ale není to tak pohodlný, jak tady tenhle. Není to tak pohodlný, jak tohle. Zkusíme ještě jiný. Takže ta liška, ta liška tam taky sedí dobře Ale není to tak pěkný, jak je to takový kulatý Hele tohle kolo, to kolo je ale boží úplně A jak mi to sedí barevně, ne Hele bál jsem se, že ty kola mi tam nepůjdou přidělat Mně přijdou taky nějaký menší Ale ono je to prostě jenom takový široký, ono to má takovou čepičku a ono to vypadá, že je to menší, ale ono se to, ona ta páčka vleze pak ještě dovnitř. Takže to segí. Hele, vypadá to, že mi budou asi segět všechny na ten můj ovladač. Já jsem se bál, že to bude mít malý rozměr. Kokejte, jak to vypadá. Hele, mám místo páčky, mám pneumatiky. To vypadá docela dobře. Hele, já zkusím ještě tu modrou. Hele, tak pěkně to sedí. Dokonce se mi posunul trošku ten gumový kryt a už mi to nezasahuje do těch tlačítek. Vypadá to dobře. Koukejte. Modrá, zelená. A vy si to můžete ten ovladač pak customizovat podle toho, jaký barvy máte ten ovladač. Teda ty, ty, kryty si můžete customizovat. Já když třeba to dám pryč, ten kryt maskáčový, tak hele, si tam dám třeba nějaký žlutý. A si tam třeba tu lišku, a nebo tam dám něco jiného. A nebo tam zkusím dát ještě tohle. Já bych chtěl vidět jak to vypadá s kýmhle. To vypadá hezky, ty kola. Jako já jsem překvapený tím krytem gumovým. Já jsem nečekal, že to bude tak segy na ten ovladač. On je to takový zvláštní plást, ale koukejte, jak to tam sedí Ty tlačítka a všechno. To tam úplně nádherně sedí na ten ovladač. Hele, já to možná budu používat. Já jsem si myslel, lidi, že to jenom koupím, protože ono to stojí tak 50 korun. Ono to stojí strašně málo. Že to koupím a jenom si to tam nasadím, abych věděl, jak to vypadá. Ale to vypadá fakt dobře. Já si možná koupím ještě nějaký další. Že si to budu moc vždycky přehodit a budu, bude to vypadat, jak kdybych měl úplně jiný ovladač, hele. A to je strašně příjemný, tady tohle, ty vroubky. Ty vroubky jsou strašně příjemné. Oni jsou hrozně tlustý. To, je, to jsou strašně tlusté vroubky tohle. To se hrozně dobře drží v ruce. To vypadá fakt dobře. Zkusíme ještě nějaký ty páčky. Zkusíme ještě to přehodit. Koukejte na tu lebku, to vypadá zajímavě s tou lebkou. A nebo Godovár, ale ten Godovár nevím, některý nejsou tak pěkný, ty páčky. Některý ty kryty, oni jak jsou takový kulatý a nemají vůbec žádný výstupek. Já na to nejsem teďka vůbec zvyklý. Já nevím, jestli to přečtete. Je tam napsaný Godovár, já mám lidi fakt docela špatnou kameru na to, aby se to dalo natáčet pořádně. To se asi nezaostří. Pak je tady, hele, ještě kalov ještě Duty mám no, tady Assassina, Assassin's Creed. A tady mám Spidermana. Můžete tam fakt najít všechno možný. Pak tady máme ještě úplně obyčejný. Ty tady máme takový vzoreček. Pak máme ještě ty duhový. Já už lidi ty další nasazovat nebudu. Ale vypadá to, že segijou úplně všechny. Úplně všechny mi tam segijou. Kdybyste si chtěli objednat teda nějaký kryty, Tohle dohromady všechno stálo asi tak 400 korun. A ono je to hlavně kom kompatibilní i na spoustu dalších ovladačů. Minimálně Xbox a minimálně Playstation. S kým Nintendo Switch si fakt nejsem jistý. Já si myslím, že Switch má ty páčky trošku menší. Horší je, že já jsem Switch nikdy nedržel v ruce. Je dost možný, že to je fakt stejný. To, to si, hele, musíte sami porovnat. Jestli máte switch, zkuste si porovnat velikost páčky s páčkami na Xboxu třeba. A jestli je to stejný, tak vám to bude všechno seget. Vypadá to dobře, hele. Na tohle jsou vlastně ty moje původní. A původní kryt. Ale já si tam nechám i ten červený kryt. To vypadá docela dobře. Já mám rád červenou barvu. Já ho mám teďka tak hrozně barevný ten ovladač. Hele, ta lepka nevypadá špatně. Ale já si myslím, že si tam nechám ty kola. Ty kola jsou fakt brutální. Oni mají úplně rýhy. Oni mají v sobě různé rýhy a vzorečky. A přímo je to úplně rýhovaný ze strany. To vypadá normálně jako kolo. To se bude dobře držet v ruce. To vůbec nebude klouzat prostě. Zkusíme ty kola. Ale já si nechám modrý. Já tam dám zpátky to modré a zelené kolo. Ty vypadá dobře. Sedí to všechno pěkně. Kdybyste lidi chtěli nějaký odkaz, nebo chtěli jste nějaký páčky, nezvládnete si to objednat, není problém, přijít na můj stream. Já vám to klidně objednám, když mi to pošlete formou donatu, ty peníze, tak vám to objednám a nechám vám to poslat na vaši adresu. Pokud nezvládnete třeba angličkinu a nezvládnete si to objednat sami. Já vám to klidně objednám, přímo na streamu. Jenom mi budete teda muset dát adresu, že jo? Je tam vždycky malý riziko, že když něco objednáte takhle z Číny, že vám prostě balík se ztraky na cestě. Ale fakt malý riziko, malý. Já si trofám říct, že fakt za poslední, já nevím, tři roky se mi tak dva balíčky. Dva balíčky třeba ze 100, z 50, já fakt nevím. Já objednávám Hele, od té doby, co je covid, tak objednávám docela málo, ale před covidem jsem ještě objednával hodně různé věci. A ztratilo se mi strašně málo věcí. Někdy se to prostě stane. Musíte to brát tak, že on ten balíček jede skoro přes celou zemi. On jede až z Číny. A on třeba ještě z Číny zaparkuje úplně v nějaký jiný zemi, třeba v Německu, ve Francii a pak z té Francie teprve pojede do České republiky a pak ještě z České republiky vám to musí poslat do města. A ono se to prostě někdy ztratí na té cestě. A ono už se tam jakoby nedá řešit pořádně ani reklamace. Můžete na tom AliExpressu napsat tom prodejci, že vám balík nedorazil, ale myslím si, že málo kdy je to jakoby věc nebo vina toho prodejce. Většinou se fakt stane, že prske, že prostě se to ztratí někde na cestě. Hele, ještě možná zkusím znova tady ty modry. Já nevím, mně přijdou hezky ty modry. To je takový pěkný symbol. Ještě to zkusíme. Ligi ten kredit vypadá fakt bombasticky. Ten kredit vypadá bombasticky. Ježíš, on je tak husté. já si ho asi nechám. Já si ho nechám. Ligi, teďka se mi přerušilo video. Ukázalo se mi na kamere, že má plnou, plnou paměťovou kartu, tak vůbec nevím teka, jak to bude vypadat, pokud, jestli to bylo nějak useknutý, já to zkusím ustřihnout, ale jestli to bylo useknutý nebo něco podobného, tak to bylo kvůli tomu, že jsem měl plnou kartu. Lidi, no pokud byste chtěli nějak poradit s nějakým příslušenstvím, chtěli byste třeba ten stojánek nebo něco na Xbox, chtěli byste si něco vyzkoušet, tak prostě se mi ozvěte, nebo přijďte na můj stream a já vám velice rád poradím. Jinak tady tohle, já bych to mohl rozdat, když bude někdo chtít nějakou, nějaký kryt a bude lidi ze Znojma nebo z blízkosti Znojma, tak vám třeba nějaký tady nechám za 20, za 10 korun. Pokud se mi někdo ozvete, ale musíte přijít na můj stream. Jinak já si je normálně schovám do sáčku a možná, možná to pak budu střídat. Podle nálady. Podle nálady to budu střídat. Lidi, snad se vám video líbilo a nebylo to moc dlouhý. Hele, zatím čau.